prasklo. Mám to tady celé nějak prasklo. Já ti rychle udělám druhou. Vezmeš tomu, jo? A to hlavně si dívej, co děláš, jo? Nedívej se i nám, dívej se pod tu žličku. A podaj se rozetři. Rozetřené tady sír, z síru posypat. Tady máš sír. Ty jsi kouzelnice, ty máš nejrychleji. A už si nahoru dáme věci. Už pade, nebo si to půjde. No, to je super. Tohle, nech si to na stole. A já nemám látí. Tak už si dáme ostatní věci, které jsi chtěl. Dej si tam šunku, sír si tam dělej. Já mám